Moji milí, velmi, velmi se těším, až se za krátkou dobu, doufám, budeme moci plně věnovat v těchto promluvách pouze kráse a hloubce Božího slova. Ale čas od času pokládám i za svou pastýřskou povinnost vám nabídnout určitou reflexi z pohledu víry a morálky na dobu a společnost, do které nás Pán Bůh postavil. A v takové chvíli jsme právě dnes, od toho okamžiku, kdy já namlouvám tenhle ten rozhovor a do toho okamžiku, kdy bude veřejně přístupný, uplyne jenom několik desítek hodin. Ale v těch hodinách se něco podstatného stane. Ano, hovořím o prezidentských volbách. Jistě prezident naší zemi nemá nějakou zvláštní moc jako prezident americký nebo francouzský. Přesto má, může mít a často má určitý morální vliv. Vliv na morální klima ve společnosti. Hodně záleží na tom, jestli prezident bude inspirovat lidi k morálnímu chování, a nebo jestli bude mít devastující vliv. Jestli bude lhát, ohýbat ústavu, jestli se bude vyjadřovat a chovat tak, že to bude společnost vléci k nějakému barbarství. Obě jsme už v těch po listopadových letech zažili. No a nyní jsme také před volbou. Ano, naplnila se slova prvního prezidentského projevu Václava Havla, že vláda našich věcí se vrátila do našich rukou. A teď se ukáže, jak s ní dovedeme zacházet. Ukáže se, jestli lidé volili pouze idealisticky, srdcem, nebo na základě zodpovědné, střízlivé úvahy. Jestli byli lhostejní k tomu, co se děje ve společnosti a k té nabídce na politické scéně, anebo zda cítili svoji občanskou odpovědnost a zda ji splnili. Ano, stále ještě v této chvíli je nerozhodnuto, stále ještě se může stát, že na stolec Havlův a Masarykův vstoupí člověk, který se vyjadřuje a chová tak, že se školní děti hlasitě smějí jeho nekulturnosti a nevzdělanosti. A nebo, jestli to bude člověk, který bude schopen hájit tuto zemi, její čest, její důstojnost, její bezpečnost v těchto dramatických dobách. Tohleto je zatím ještě otevřené. No, dosti o tom. Já bych se rád ještě vrátil k jedné události, která nastala na samém sklonku minulého roku. Mluvím o smrti emeritního papeže Benedikta. O papeži Benediktovi bylo řečeno, o jeho pontifikátu, o jeho osobě, o jeho díle, již mnohé. Já jsem také na prosbu žurnalistiky odpověděl i osobními vzpomínkami, protože jsem měl tu vzácnou možnost několikrát osobně mezi čtyřma očima s papežem Benediktem, dokonce ještě před jeho volbou papežem, hovořit o stavu církve a teologie, a byl jsem velmi překvapen jeho otevřeností a upřímností v tom soukromém rozhovoru. Ale to byl soukromý rozhovor, o jeho obsahu, myslím, nemám hovořit. Ale to, co bych rád připomenul, souvisí s jeho jedinou pontifikální papežskou návštěvou v naší zemi. Papež Benedikt při té příležitosti vyjádřil jednu myšlenku, která se pak stala známou pod názvem Nádvoří pohanů nebo Nádvoří národů, pohanských národů, Goyim. Papež Benedikt byl dobře informován a dobře rozpoznal, že naše česká společnost není
ta ateistická, nejateističtější společnost, jak se o ní všeobecně mluví. Věděla, že tady je část lidí, kteří jsou spíš apateisté, to znamená, že zůstávají lhostejní k tomu, co se děje na náboženském poli. Že jsou tady agnostici, to znamená lidé, kteří nechávají tu otázku Boží existence otevřenou jako tajemství. A také, že jsou tu lidé, kteří poctivě hledají, jsou to duchovní hledači, ale to, co jim církve u nás nabízí, je zatím neoslovilo. A papež Benedikt dobře věděl, že je třeba s těmito lidmi vést dialog. Ne v tom smyslu, že bychom se snažili nacpat do těch existujících mentálních a institučních struktur církve, ale že s nimi povedeme dialog. Čili papež Benedikt, když přijel do České republiky, tak řekl něco velmi podstatného. Církev v této zemi má tři hlavní úkoly. Za prvé je to velký intelektuální dialog s agnostiky. Za druhé je to vzdělání. Celkové vzdělání, ale zvláště náboženské vzdělání a také vzdělání lidí v církvi. A za třetí je to charita. Papež Benedikt velmi stál o ten dialog s těmi agnostiky. On řekl, ano, je mnoho lidí, kteří cítí, že nemohou plně čestně přijmout tu podobu křesťanství, tu podobu církve, víry, s kterou se setkali. A řekli mi, já jim nabízím, aby tedy existenci Boha přijali jako hypotézu, jako možnost. Kdysi v dobách rozvoje moderní vědy bylo takové heslo, hovořme o světě, jako by Boha nebylo. Ex si Deus non daretur. Velký přírodovědec Laplace, když se ho Napoleon zeptal, kde v jeho systému je místo pro Boha, řekl, Monsieur le premier consul, pane první konzule, nepotřeboval jsem tuto hypotézu. Ale papež Benedikt říká, zkuste vy, kteří máte pocit, že nemůžete nábožensky věřit, přijmout tu boží existenci jako hypotézu. Žijte, jako by Bůh byl. Ne, jako by Boha nebylo, ale jako by Bůh byl. Tohle není úplně originální myšlenka. Navazuje na dva velké myslitele. Jeden z nich byl Blaise Pascal, který mluvil o víře jako o sásce. Ten svět je ambivalentní, je tady dost tmy pro toho, kdo nechce věřit, a je dost argumentů a světla pro toho, kdo touží po víře. A my musíme vsadit. Buď vsadíme na boží existenci, nebo na boží neexistenci. A tím druhým myslitelem byl velký německý filozof Immanuel Kant, který přišel s myšlenkou, že k Bohu se nemůžeme dostat cestou teoretického rozumu, takzvaného čistého rozumu, ale že Bůh je postulátem praktického rozumu. To znamená, že praktický rozum, tedy to, čím se řídíme ve svém etickém jednání, má určité předpoklady. A či tím implicitním předpokladem morálního jednání je existence Boha, existence lidské svobody, svobodné vůle a existence nesmrtelné duše. Kant byl přesvědčen, pokud tyto implicitní postuláty by nebyly pravdivé, pak morální jednání člověka, zvláště v takových vyhrocených situacích, jako když člověk obětuje život pro někoho druhého, by byly vlastně absurdní. Nechme to stranou, ale jenom připomeňme, že Bůh jakožto hypotéza, jakožto postulát, jakožto nabídka pro lidskou volbu je něco, co má své zakotvení v myšlenkové tradici západu, a na to papež Benedikt navazoval tou výzvou, zkuste žít, jako by Bůh byl,
i když tu jeho existenci považujete za nejistou. Já jsem zpracoval tuhletu myšlenku potom ve své knize Chci, abys byl, kde říkám, ano, je důležité se lidí zeptat, jestli chtějí, aby Bůh byl, nebo chtějí, aby Bůh nebyl. Jsou lidé, kteří jsou přesvědčeni, že Bůh existuje a jejich představa Boha je tak děsivá, že by byl raději, kdyby Bůh nebyl. Jsou lidé, kteří si zdaleka nejsou jistí Boží existencí, ale touží, potom touží, aby život měl nějaký hlubší, dobrý smysl. A já si myslím, že někdy tou touhou jsou lidé blíže než nějakým typem dogmatického přesvědčení. Tak proto také papež Benedikt navazoval tento dialog s těmi duchovně hledajícími lidmi, zejména na tom intelektuálním poli, a navázal na obraz jeruzalémského chrámu, který ve své architektuře měl určitý prostor, který byl nazván nádvoří pohanů nebo nádvoří národů, gojim. Byl to prostor pro ty, kteří sympatizovali s židovským náboženstvím. Zejména jim byla sympatická ta víra v jednoho Boha. Více korespondovala s jejich přesvědčením, které často bylo inspirováno helenistickou filozofií, že je tu jeden smysluplný dobrý princip. Tito pohané měli ironický vztah k tomu pohanskému náboženství, k té mytologii o různých bozích a bohyních. Takže měli sympatii k židovskému jednobožství, ale nebyli ochotni na sebe vzít to, s čím to židovství spojovalo, to znamená obřízku, to znamená všechna ta rituální pravidla možíšského zákona, kašrut, dietickou stravu přísnou, přísné slavení šabatu a tak dále. Právě tito lidé později se z velké části připojili ke křesťanství. Papež Benedikt říká, ano, jeruzalémský chrám měl pro tyto lidi, kteří se nestotožňovali plně s židovským náboženstvím, určité nádvoří, určitý prostor. A církev by měla dnes mít také prostor pro ty lidi, kteří se nestotožňují plně s tím, co církev hlásá, ale přece jenom jsou nám nějakým způsobem blízcí svým hledáním, svou touhou. Já si myslím, že to byla veliká myšlenka. Cítil jsem je jako něco, co velmi koresponduje s tím, o čem jsem dlouho sám přemýšlel a psal, že církev by měla oslovit také ty Zaché, ty lidi, kteří jako ten biblický Zacheus se dívali na Ježíše s distancí, s jistým odstupem, se snahou o nadhled. A Ježíš přišel k tomu Zacheovi a přišel přímo do jeho domu, oslovil ho jménem. A já myslím, že tohle to byl úkol církve, aby se snažila ty lidi, kteří se na ní dívají, s jistou zvědavostí, možná sympatií, ale také odstupem, aby přišla k ním blízko a oslovila je jejich jménem. Ukázala jim, že je zná, že je respektuje a tak dále. A tohleto si myslím, že církev u nás příliš, že církvi se u nás jako celku příliš nepodařilo oslovit tyto Zachéje. A ta myšlenka papeže Benedikta vytvořit ten prostor pro ty hledající je vlastně tomu velmi podobná. Nicméně jsem přesvědčen, že za několik let od té myšlenky papeže Benedikta se svět a situace církve radikálně změnila. Církev dneska nemá už tu podobu toho vznosného jeruzalémského chrámu, který by si mohl dovolit tam vytvořit jakýsi prostor nabídky pro ty hledající. Tahle ta vznosná podoba církve, která byla otřesena už od dob osvícenství, se v naší době vlastně zroutila. Hodně k tomu přispěly také ty velké skandály se zneužíváním, ale to už byla jen poslední kapka. Papež František den předtím, než byl zvolen papežem, řekl, Ježíš dnes ťuká na dveře, ale ťuká na ně z druhé strany, zevnitř. On chce být ven z toho církevního prostoru a my ho musíme následovat.
musíme jít tam, kde jsou lidé zraňováni, na ta bojiště tohoto světa, tam, kde jsou lidé v bídě, tam, kde jsou lidé v nejrůznějších obtížích, a musíme tam přijít jako polní nemocnice, musíme tam přijít jako solidární bratři a sestry, ne jako ti, kteří moralizují a poučují. A z téhleté myšlenky vzešla ta velká iniciativa papeže Františka Církev jako cesta, ne jako pevný chrám, ale jako cesta. To je něco, co je zároveň nové, pro mnohé těžko přijatelné, ale zároveň je to něco velmi původního. Na samém počátku, dřív, než byli křesťané nazváni křesťany, jim lidé říkali lidé té cesty. Na počátku bylo křesťanství cesta. A konec konců ten jeruzalémský chrám zažil ten velký pád, to zničení v roce 70 po Kristu, a na troskách toho tradičního izraelského náboženství vznikly vlastně dva proudy, rabínský judaismus, který do dneška inspiruje současné židovství, a mladé křesťanství, které svatý Pavel vyvedl z toho úzkého prostoru jedné z židovských sekt a představil ho jako univerzální nabídku. A já jsem přesvědčen, že dnes jsme v tomto bodě dějin církve. Že papež František, podobně jako tenkrát svatý Pavel, se nás snaží vyvést z toho úzkého prostoru jednoho náboženského směru a představit křesťanství jako vstřícnou nabídku všem lidem hledajícího poctivého srdce. To je úžasný krok, to je úžasná výzva k té církvi jako cestě, společné cestě. A obávám se, že mnozí lidé i u nás, i mnozí křesťané, i mnozí kněží si myslí, že je to jenom nějaká kampaň, která bude po určitou dobu, vyplní se nějaké dotazníky, ale o to nejde. Jde skutečně o hlubokou proměnu, jednu z velkých proměn křesťanství na jeho dějinné cestě. Takéž nám Pán k tomu dá hodně síly a moudrosti. Amen. Sestry a bratři, volejme k Pánu, který je zdrojem moudrosti, světla a síly. Prosíme tě, Pane, za tvou církev, aby rozuměla výzvám Božím v této době. Pane, smiluj se. Prosíme tě za papeže Františka a za jeho velký projekt synodální cesty církve. Pane, smiluj se. Prosíme tě za papeže Benedikta, kterého jsi povolal k sobě, abys ho uvedl do té velké studovny Božího království. Pane, smiluj se. Prosíme tě za spravedlivý mír na světě. Zvláště tě prosíme za krvácející Ukrajinu. Pane, smiluj se. Prosíme tě za to, aby v prezidentských volbách v naší zemi zvítězil ten, za kterého se nemusíme stydět. Pane, smiluj se. A toto a vše vložme do modlitby, kterou nás naučil náš Pán. Otče náš, jež jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé království i moc i sláva po všechny věky věků. Amen.